Pátek svatý otec utrpěl menší úraz na zápěstí pravé ruky. Jeho dovolená však začala v klidu toto pondělí v regionu Val d'Aosta. Podívejme se na jeho přílet do Le Combe a vyslechneme si pozvání biskupa Ivrej a Riga Miglio k nedělnímu setkání se svatým otcem. Benedikt XVI. Zveřejnil zprávu o výsledku vědeckého průzkumu sarkofágu, ve kterém jsou uloženy ostatky apoštola národů. Vedoucí vědecké laboratoře ve vatikánských muzeích říká, že nic není v rozporu s tradicí. Přinášíme vám rozhovor s generálním představeným menších bratří Františkánů, otcem Karbalem, který byl zvolen na poslední kapitule v Asizi. Chceme rozšířit své misie především do oblastí Afriky a Asie a v prostředí multikulturality usilovat o podporu lidských práv a o mezináboženský dialog. Nádherný ilustrovaný kodex, který v polovině 16. století vytvořil Giulio Clovio na přání kardinála Alexandra Farnese a který více než 200 let sloužil jako misál v Sixtínské kapli, se ve formě faksimilie vrátil zpět do Vatikánu. Ředitel vatikánských muzeí Paulucci nám řekl, Clovio představuje vrchol slávy miniatur, protože v tomto období byl už značně rozšířen tisk. Před 40 lety člověk poprvé vstoupil na měsíc. Tuto událost s napětím a dojetím sledoval téměř celý svět. Papež Pavel VI. Mnohokrát hovořil o tomto úžasném letu ještě před jeho uskutečněním, ale i po přistání kosmonautů. Dnes, řekl při polední modlitbě 20. července, je velký den, historický den pro lidstvo, pokud dva muži dnes večer opravdu vkročí na měsíc a my a celý svět jim to vyprošujeme a přejeme. Překvapuje nás lidský a duchovní přístup papeže k tomuto velkému kroku a jeho obdiv vůči lidským schopnostem a odvaze. Ve svých slovech se opět vrací k závažným a doposud nevyřešeným problémům lidstva, jako jsou hlad a války. Dodal, kde je opravdové lidstvo? Kam se podělo bratrstvo a mír? Ať pokrok, jehož vítězství dnes slavíme, směřuje ke společnému morálnímu dobru lidstva. Pavel VI. Krátce předtím publikoval svoji encykliku Populorum Progressio. Kolik naděje vnesly do služby dobrá lidská inteligence a podivuhodné schopnosti vědy a techniky. Také nová encyklika Benedikta XVI., celá věnovaná opravdovému rozvoji lidstva, nám ve svém závěru připomíná, že člověk se nemá stát otrokem nové ideologie všemohoucnosti techniky, ale má zodpovědně usilovat o celkový rozvoj, jehož hnací síla je ukrytá v lásce a pravdě. Můžeme lítat do vesmíru a zasahovat do zdroje života, ale jak a proč? Tato výzva je stále před námi. Summit G8 v Aquile byl hlavním tématem nedělní promluvy Benedikta XVI. Před modlitbou Anděl Páně. Ve světě existují už nesnesitelné nerovnoměrnosti a strukturální nespravedlnosti, jež vyžadují, kromě náležitých bezprostředních zákroků, koordinovanou strategii. Musí se hledat trvalá globální řešení, řekl papež. V souvislosti se svojí poslední encyklikou Láska v pravdě zdůraznil, že církev nemá technická řešení, ale nabízí všem evangelia lásky a spravedlnosti. Dále řekl, že absolutismus techniky by mohl narýsovat temné scénáře budoucnosti lidstva. V kontextu polední modlitby se svatý otec zmínil také o politické krizi v Hondurasu. Benedikt XVI. Vyzval odpovědné představitele národa a všechny obyvatele, aby trpělivě šli cestou dialogu, vzájemného pochopení a smíření. Zvlášť vyzval k překonávání sektářských sklonů a k úsilí o společné dobro. Tento týden začala letní dovolená Benedikta XVI. Svatý otec opustil v pondělí Vatikán a odletěl do Val d'Aosta, kde zůstane až do 29. července.
Když dávám nashledanou náměstí svatého Petra a městu Římu, vybízím všechny, aby mě provázeli modlitbou. Modlitba nezná vzdálenosti a oddělení. Ať už jsme kdekoliv, modlitba z nás dělá jedno srdce a jednu duši. A co se týká odjezdu na prázdniny či dovolenou, využívám této příležitosti, abych ještě jednou zdůraznil povinnost všech, aby byli opatrní při řízení aut a motorek a aby dodržovali silniční řád. Benedikt XVI. Opustil Vatikán a potřetí se vydal mezi impozantní pahorky v oblasti Val d'Aosta. Připomeňme si, že loni trávil svoji dovolenou v Brixenu a v předloni zase v Lorenzago. Malá horská vesnička Le Combe s nadšením přivítala svého vzácného hosta, který bude po dobu 15 dnů hostem saleziánské chaty postavené v roce 2000. Svatý otec se zde na úpatí zasněženého Mont Blancu může modlit, rozjímat, studovat nebo se procházet po stezkách vedoucích modřínovým a borovicovým lesem. Pro Val d'Aosta, která se vší diskrétností již po 13. vítá Benedikta 16., je to letos přítomnost svatého otce významná také v souvislosti s 900. výročím smrti svatého Anselma, biskupa a filozofa, který se v Aostě narodil v roce 1033. Prozatím se počítá se dvěma veřejnými vystoupeními Benedikta 16. První je v neděli 19. července ve 12 hodin, kdy papež povede mariánskou modlitbu Anděl Páně na náměstí v Romano Canavese v diecézi Ivrea, což je rodiště kardinála Tarcísia Bertoneho, vatikánského státního sekretáře. K mikrofonu jsme pozvali místního biskupa Monsignora Arriga Milia. Chceme, aby návštěva svatého otce měla především charakter modlitby. Každý večer předtím se budeme na tento den připravovat modlitevním setkáním ve farnosti v Romano Canavese, kde se, jak známo, narodil kardinál Bertone, státní sekretář, ale také v dalších farnostech diecéze. Žádal jsem kněze, aby v neděli dopoledne neslavili mše svaté v době, kdy bude probíhat papežská návštěva, tedy bohoslužby budou pouze večer nebo brzy ráno. To proto, aby se co nejvíce lidí mohlo zúčastnit na bohoslužbě za svatého otce, kterou bude sloužit kardinál Bertone a která bude naším hlavním darem pro svatého otce. Takto budeme očekávat Benedikta 16., který po příjezdu pozdraví farní a diecézní společenství a povede modlitbu Anděl Páně. Po ní bude následovat ještě několik pozdravů. Chtěli bychom svatému otci dát na památku jeho dovolené něco typického a sympatického z naší oblasti. Farnost Romano Canavese je bohatá na povolání a známá svou saleziánskou tradicí. Je to vlastně typická farnost našeho regionu, tedy diecéze Ivrea, která jistým způsobem odráží situaci ve většině dalších farností této diecéze. Svatý otec se tedy při své návštěvě u nás bude moci seznámit s každodenním životem v diecézi, ve farnosti i v samotné společnosti. V neděli 26. července bude polední modlitbě Anděl Páně předsedat papež před rezidencí v Le Combe. Připomeňme, že v období papežovy dovolené se nebudou konat soukromé ani zvláštní audience. Po návratu z Val d'Aosta se Benedikt 16. uchýlí do svého letního sídla v apoštolském paláci v Castel Gandolfo. V sobotu 11. července na svátek svatého Benedikta, opata a patrona Evropy, přijal svatý otec ve Vatikánu účastníky evropského setkání vysokoškoláků. Přibližně 1000 přítomným studentům zastoupení 31 zemí papež připomněl, že novost srdce vychází ze setkání s Kristem, který může člověku ukázat nový směr jeho života. Benedikt 16. poznamenal, že univerzity jsou tělocvičnou cností a služby a poté se zaměřil na význam pastorace mezi vysokoškoláky. Přítomnost křesťanů na univerzitách je stále naléhavější a zároveň okouzlující, protože víra představuje nenahraditelnou službu poznání, které je v současné společnosti opravdovou hybnou silou rozvoje. Právě od poznání a od víry závisí schopnost člověka hledět s nadějí do budoucna a přemáhat
pokušení ryze materialistického pohledu na život a dějiny. Rok svatého Pavla byl zakončen zprávou Benedikta XVI. O výsledcích vědeckého průzkumu sarkofágu, v němž by měly být uloženy ostatky svatého Pavla. Maličké kostní fragmenty patřily člověku z doby 1. až 2. století. Bylo to 28. června odpoledne, kdy ústy Benedikta XVI. Na závěr modlitby Nešpor na zakončení roku svatého Pavla ve stejnojmenné římské bazilice za hradbami zazněla církvi a celému světu důležitá zpráva. Svatý otec oznámil výsledky výzkumu, který byl proveden uvnitř sarkofágu, ve kterém jsou uloženy ostatky svatého Pavla. Maličké kostní fragmenty, které podrobili radiokarbonové zkoušce vědci, neznalí jejich původu, kteří došli k tomu, že patřili osobě z doby 1. či 2. století. Zdá se, že to potvrzuje jednomyslnou a nikdy nevyvracenou tradici, že jde o ostatky apoštola Pavla. To vše naplňuje naši duši hlubokým pohnutím. Vzpomínka na starobylou a pro mnohé vzácnou tradici dostává najednou po 20 staletích objektivní význam, jak tomu bývá u většiny vědeckých objevů, které vzbudí pozornost médií. Arcikněz papežské baziliky svatého Pavla za hradbami, kardinál Andreo Cordero Lanza di Montecemolo a profesor Ulderico Santa Maria, vedoucí vědecké laboratoře ve vatikánských muzeích, seznámili dne 3. července novináře o podrobnostech nedávného výzkumu. Jak vysvětlil kardinál, výzkum byl proveden optickou mikrosondou, která byla zavedena několika milimetrovým otvorem do sarkofágu. Průzkum prokázal, že uvnitř se nacházejí ostatky člověka žijícího před 2000 lety, a nejen to. Důležité jsou i různé vzácné purpurové tkaniny lemované zlatem, které byly určeny pro bohaté a významné hroby. Dále byla zjištěna přítomnost velkých zrn rudého kadidla, což poukazuje na náboženský aspekt a opět na to, že se jednalo o významný hrob. Uvedený výzkum byl proveden již před 2 roky. Informace, které jsme zjistili, byly celou dobu tajné, aby mohly být zveřejněné v pravý čas. Profesor Santa Maria, který měl výzkum na starosti, osobně dohlížel na průběh takřka mikrochirurgické práce, aby, jak řekl, vše způsobilo co nejmenší škodu. Díky zvětšeným záběrům mohli novináři sledovat některé nálezy, například starobylý fragment zlaté destičky, kosti, zrna kadidla, tkaninu modré barvy s lněnými vlákny, tedy pouze část toho, co ukrývá sarkofág. Určitě žádný z těchto faktů není v rozporu s tím, že se jedná nejspíš o ostatky apoštola. Jako vědec mohu konstatovat tohle. Nedělám žádné jiné závěry, jen tolik, co jsem vám řekl. Kardinál Cordero Lanza di Montecemolo řekl, že do budoucna nevylučuje možnost, že by se souhlasem papeže byl proveden v hrobě další podrobnější průzkum. S ohledem na význam a současné umístění sarkofágu by ovšem takováto práce vyžadovala mnohem delší dobu. Kardinál nicméně dodal, že první vědecké výsledky otevřely cestu pro úžasné scénáře. Radiokarbonová zkouška, kterou provedl jeden institut a která je považovaná za důležitý druh analýzy, ukázala, že se jedná o člověka z doby 1. či 2. století. Žádali jsme o rozbor DNA, odpověď zněla, fragment je tak malý, že dnes to není možné. To ovšem neznamená, že bychom se o to nemohli pokusit v budoucnosti. Afrika a Asie jsou prioritou pro misie řádu menších bratří františkánů. Tak zní jeden ze závěrů poslední kapituly, během níž byl generálním představeným zvolen otec Carballo, kterého jsme požádali o rozhovor. Ascoltiamolo al microfono di Fabrizio Mastrofini.
Na 187. kapitule Františkánů, která se konala na přelomu května a června, byl za generálního představeného opět zvolen José Rodríguez Carvalho. 152 delegátů, zastupujících přibližně 15 000 členů řádu žijících ve světě, se na čtyřtýdenním zasedání zabývalo pastoračními prioritami následovníků svatého Františka z Assisi, zejména znameními času a způsobem, jak se přičinit o mír ve světě. O vysvětlení jsme požádali nově zvoleného generálního představeného, otce Carvalha. Il capitolo ha scelto soprattutto Africa e Asia, senza dimenticare anche altri territori. Concretamente in Asia. Kapitula se zaměřila především na Afriku a Asii, aniž by přitom samozřejmě zapomněla na zbytek světa. Konkrétně bylo vysloveno přání, aby františkáni působili v Laosu a Kambodži, zatímco v souvislosti s Afrikou se hovořilo o Senegalu, Ghaně a dalších možných zemích. Jistě znamení časů jsou různá. V každé oblasti zaslechneme hlas ducha, na který musíme konkrétně odpovědět. Dare una risposta evangelica. Comunque il capitolo generale ha insistito nella multiculturalità. Generální kapitula zdůraznila potřebu multikulturality, mezináboženského dialogu, ale také základní lidská práva a dialog se světem kultury. Ha insistito molto sui diritti della persona, i diritti fondamentali. To jsou tedy znamení časů, na která chceme my, františkáni, nabídnout odpověď na základě evangelia a na základě našeho současného životního stylu. Frati minori francescani vogliamo dare una risposta partendo dal Vangelo e dalla nostra forma di vita in questo momento. Il nostro servizio alla pace è un servizio molto umile, è un servizio molto. Naše služba ve prospěch míru je velmi skromná a nenápadná. Chceme vydávat svědectví především svým osobním životem a posléze také mezi sebou navzájem. Věříme totiž ve společenství i přes vzájemnou rozdílnost. Bratrský život je pro nás důkazem toho, že lidé různých kultur či náboženství mohou mezi sebou žít v pokoji. Dále se zaměřujeme na specifické oblasti. Chtěl bych se zmínit například o Srí Lance, kde františkáni již řadu let podporují dialog a mír mezi různými skupinami obyvatelstva, které mezi sebou bojují. Ma vorrei anche segnalare, per esempio. Chtěl bych rovněž připomenout, že pracujeme i ve Svaté zemi a dalších, řekněme, rizikových oblastech, jako jsou třeba Pakistán a Indonésie. V těchto regionech františkáni svým životem i slovem napomáhají bratrskému dialogu, který chybí už mnoho let, a stávají se tak šířiteli zvěsti o pokoji. Tentiamo di portare avanti questo annuncio della pace. Do Vatikánu se jako faksmilie vrátil Farneseho lekcionář, vzácný malovaný kodex, který pro kardinála Alexandra Farnese v polovině 16. století zrealizoval Giulio Clovio. Více než 200 let od roku 1798 byl používán jako misál v Sixtínské kapli. Ce ne parla Alessandro di Bussolo. Nádherný Farneseho lekcionář, který více než 200 let používalo kardinálské kolegium k bohoslužbám v Sixtínské kapli, se vrátil do Vatikánu, i když pouze jako dokonalá reprodukce. Před několika týdny bylo ve vatikánských muzeích představeno faksimile misálu, který pro kardinála Alexandra Farnese v polovině 16. století vytvořil Giulio Clovio. Pořízeno bylo 550 výtisků, které vyšly v edici Neuvěřitelná knihovna v nakladatelství Franco Panini.
Jedná se o vůbec nejhezčí dílo v dějinách italské renesance. Giulio Clovio, který byl původem Chorvat, studoval v Itálii v Benátkách, ve Florencii a v Římě, a který pak působil na dvoře kardinála Farneseho, zhotovil nejkrásnější knihy své doby a byl proto považován za nejlepšího autora miniatur. Kardinál Alexandr Farnese, který byl jeho mecenášem a ochráncem, odkázal před smrtí svoji nejvzácnější knihu, kterou vlastnil právě sakristý Sixtinské kaple. Vzácný kodex byl v roce 1798 během napoleonské okupace Říma odcizen a jako starožitnost ho získal anglický sběratel John Tunley, který nechal udělat novou vazbu. Ovšem v neogotickém stylu, jak vidíme i na faksimile. Později byl svazek prodán a v roce 1895 se dostal do veřejné knihovny v New Yorku, kde se uchovává dodnes. V nádherných drobnokresbách můžeme pozorovat vliv renesančního malířství, zejména děl Michelangela. Například na tomto vyobrazení posledního soudu vidíme, že Clovio použil stejné duhové barvy jako Michelangelo. Rozumí se, že Michelangelo, protože prostřednictvím kardinála Farnese měl Clovio blízký vztah právě k Michelangelovi v době, kdy pracoval na fresce posledního soudu v Sixtinské kapli a hned poté na kapli svatého Pavla. Giulio Clovio se tedy nemohl neučit od Michelangela. Ale je potřeba říci ještě něco. Na dvoře kardinála Alexandra Farnese, u kterého Clovio dlouhá léta pracoval, se rozvíjela figurativní kultura. To znamená, že v Cloviových dílech se můžeme setkat nejen s toskánskými, ale i vlámskými prvky. Jiný renesanční malíř Vasari v životopisech známých umělců s nadšením popisuje zmiňovaný lekcionář, přičemž Clovia označuje za malého Michelangela. Opravdu je těžké hovořit o miniaturách, když obdivujeme téměř monumentální scenérie zasazené do prostředí plného andělíčků, masek či květů. Clovio je mistrem světla a kontrastů mezi různými odstíny zlaté barvy, díky čemuž dostávají jednotlivé stránky při každém pohybu jiný odstín. Bylo to období návratu k miniaturám. Ostatně po zkušenostech ze 14. století se na miniatury trochu zapomnělo. Ale díky Giuliovi Cloviovi se opět dostali do módy. Miniatury a ilustrace liturgie hodin a Farneseho lekcionáře znázorňují v malém a zároveň i ve velkém to, co prožívalo tehdejší malířství, sochařství a umění vůbec. Bylo to období, kdy už více než 150 let existoval tisk, čili z technického hlediska se jednalo o překonaný druh umění. Ale možná právě proto vykazovaly miniatury nejvyšší kvalitu. Byly určeny pouze těm nejbohatším, šlechtickým dvorům a velkým kardinálům. Řekněme, že epocha Giulia Clovia byla obdobím posledního vzplanutí v dějinách miniatur, protože tisk byl stále běžnější. Bylo tedy potřeba se odlišit, a to například tím, že člověk vlastnil jedinečné a velmi vzácné knihy, dokonce miniatury, které byly vysoce kvalitní. V neděli 26. července ve 12 hodin bude biskup Aosty Monsignor Giuseppe Anfossi slavit mši svatou v Le Combe a po skončení povede Benedikt XVI. Polední modlitbu Anděl Páně.